Tak náročný pro mě byly spíš psychicky, že z toho zápasu jsem byl celou dobu takový rozhozený po tom začátku a těžko jsem se pak do toho dostával, když jsem se snažil prostě co nejrychleji a co nejlíp zase chytat dál, tak prostě z nějakého důvodu mě to nešlo, takže i při těch nájezdech jsem prostě se chtěl soustředit na sebe 100%, ale prostě nebylo to ono a jsem rád, že jsem měl dneska i štěstí při těch nájezdech a že to dopadlo aspoň takhle. No. To, tak samozřejmě nechtěli jsme prohrát, ale jakoby tady na to prostě se nemůžeme dívat. No. Chceme vyhrát každý zápas a soustředit se na každého soupeře zvlášť 100% a vždycky získat 3 body.